Ahoj a nazdar, já jsem Lord Rohlík a vítám vás u prvního dílu souboje sérií. O co v tomto pořadu půjde? Čas od času se totiž přihodí, že skončí nějaká ta série. Jako se to stalo teď se hrou Dishonored. Logicky se tak nabízí otázka, co dál? A od toho tu právě nastupuje náš souboj. V každém díle vám budou představeny dvě hry, které budou mít na své představení 15 minut herního času a vy si vyberete pomocí komentářů pod videem, která vás zaujala více a ve které mám tedy pokračovat. Krom vybírání můžete i nominovat svého favorita do dalšího souboje. Dnes nás tedy čeká souboj dvou sérií, které svůj život odstartovali na minulý generaci konzolí. Jedná se o Mass Effect a Assassin's Creed. Lepší kandidáty na úvodní díl si můžu jen těžko vybrat. Historie versus budoucnost, RPGčko versus akce, Ubisoft versus EA. Zkrátka jednoduše, nádherný souboj. Svého favorita podpoříte komentářem pod videem s názvem dané série. Ať vyhraje ten lepší. Tak, vítám vás u první ukázky ze hry Mass Effect. Je to hned na začátku hry. Vytvořil jsem si klasickýho Shepherda, který se vygeneroval automaticky. Nedával jsem tam žádný speciální věci navrch. A my se rovnou teda vrhneme do akce. Přeskočil jsem všechny na začátku ty cutscény. V případě, že si zvolíte tuhle tu hru jako na Let's Play, tak samozřejmě to projdeme celý znova, uděláme si nějakou pěknou postavičku, vylepšenou. Ale teď se vám chci ukázat ty hlavní mechaniky hry. Protože se jedná o akční RPGčko, tak všechno ovládáte hezky. Jak se patří ovladačem, míříte, střílíte všechno jako v akční hře. Jsou tam samozřejmě RPG prvky plus navíc spravujete svoji vlastní skupinku, která je tedy z těchto dvou vojáků, přičemž jeden z nich už právě zařval. Hra samozřejmě obsahuje i krycí systém a různé vylepšování zbraní a tak dále. Je to hra od studia BioWare. A stejně jako u všech her od tohohle studia se musíte během hry různě rozhodovat, což byste se právě do příště, nebo respektive u příštího let's play museli rozhodnout, jestli chcete, abych hrál za spíše za šmejda nebo spíše za nějakýho kladného hrdinu. Do té doby můžete samozřejmě si využívat, vychutnávat záběry z hraní začátkový mise. Tak máme level. A teď jsem vyhodil tohle, to jsem nechtěl. Takže squad. Tak co tu máme? Tak můžeme si vybrat, do čeho dáme body, takže jelikož používám teď hlavně tu assault rifle, tak ji tam hodíme a hodíme to ještě super tady do armoru, což se hodí, shield boost a do šarmu, protože chceme být šarmantní. Tady vidíte prostě jak fungují ty RPG prvky. Důležitý na začátek zdůraznit je to, že rozhodně nehodlám vám dělat nějakýho překladatele. Takže všechny rozhovory, co tam budou, nebudu překládat, vždycky z nich udělám jenom nějaký výcuc, který samozřejmě ti z vás, co rozumí dobře anglicky, si přečtou v titulcích, které jsou tu zapnutý, a ti, kteří nerozumí, tak se hold budou muset spokojit buď jenom s tím mým výcucem, anebo spíše hlasovat pro druhou hru, ve které toho tolik zase nakecání není, což je hra Assassin's Creed. Říkám to na rovinu, protože tahle hra je hodně o rozhovorech a byla by škoda přijít o velkou část příběhu jenom kvůli tomu, že buď jako nemluvíte anglicky, anebo že bych vám mohl něco já jenom přečvejkat, jo? Takže studujte angličtinu, protože v takovýchhle hrách se opravdu hodí. My zatím narážíme na tyto obrovský hnusný příšeráky. A graficky. Ještě se pojďme popovídat o grafice. O grafické stránce téhle hry. Tak ta je samozřejmě, dejme tomu, na nižší úrovni, než byste byli, jako než jste z posledních her na Xboxu 360 zvyklí. Gunnery Chief Ashley Williams of the 212. You the one in charge here, sir?
protože samozřejmě ta hra vyšla někde v půlce nebo hned na začátku toho cyklu nebo životnosti téhle konzole, takže opravdu nečekejte, že to je nějaký grafický orgie, i když třetí díl už vypadá líp a druhý taky vypadá celkem dobře, ale nečekejte z toho žádný grafický orgie ve stylu Crysis nebo novýho dílu Assassin's Creed 4 Black Flag. Hra má teda tři díly zatím, každý díl má několik příběhových DLCček, na čtvrtém díle se samozřejmě pracuje a bude pravděpodobně exkluzivní pro Xbox One a PlayStation 4. Protože to bude na tu next gen generaci, aby se to vyplatilo těm vývojářům dělat. Připoj se k nám, Williamsova. Let's go. Tak jdeme na to. Tak, máme zase čtyři členy týmu. Porozhlídneme se tady kolem a otevíráme nějaký bedínky, protože samozřejmě je to RPGčko a je tam velká část právě o tom vylepšovat svoji postavičku, vylepšovat svoje statistiky tím, že budeme si na sebe brát různý nový oblečky a vylepšovat oblečky a tak dál. A tahle ukázka bude teda striktně trvat 15 minut, nebude trvat, nebo ne jako striktně 15 minut, bude trvat dejme tomu kolem 15 minut, kolem 15 minut, 16 minut. Ale nebude nikdy trvat díl, aby obě dvě tedy dostali jakž tak ten samý prostor. Tak jak je vidno, tak je to tutoriálový level, hraju to na normální obtížnost a v tutoriálovém levelu prostě se jedná o to vás do toho příběhu zasvětit a ukázat vám, jak se to ovládá. Což nás samozřejmě čeká i u toho asasína. Let's go there. Tak, jdeme. Tak, jdeme tamhle nahoru. Tady je bedna. Tady se samozřejmě velice hodí. Určitě si vezmeme pistolku do rukou, protože nikdy nevíte, co nás při cestě do kopce čeká. Ale protože, jak známo, tak nepřátelé rádi střílejí dolů z kopce. Oh, pěkně napíchnutý, nechtěl bych. Oh, zombies. Tak, samozřejmě v příběhu o nás čekají klasická sci-fi kliše, kdy bojujeme proti starodávné rase, která prostě využívá starodávných tajemství a nebezpečí pro galaxii samozřejmě hrozí naprosto téměř nevyhnutelně její zničení a tak dál, takže to opravdu se takovýhle věcí můžete těšit, na takovýhle věci můžete těšit do sitosti a tak dále. Máme natočeno 7 minut, což znamená, že jsme zhruba v půlce našeho veledíla, naší ukázky. Tak, získali jsme nějaký ten gelík na léčení, získali jsme nějaký ty nový zbraně. Podíváme se, co to je. Jo, tady nás čeká minihra, kterých je tady v té hře samozřejmě hodně. Oh, hned jsem to podělal takhle hezky, jo? Hezky. Ale co se stalo? Já si to bečko ale zmáčknu? To je divný. Já tady nás asi ještě taky něco čeká. Nevím jako co to znamená, to X-ko tady na té mapě, ale ať tu chodím, jak tu chodím, nic to nevidím. Tady to tu bývalo nádherné, což se těžko dá věřit po té, co tady vidíme. Jo, nemáme Omnigel, což je blbý. Což je blbé, ale co se dá dělat? Ale já jsem fakt zmáčknul Bčko, tak já fakt nevím, co se stalo. Au. Asi jsem trochu chytnul. Co máme? No dobrý, nějaký trošku zákys.
Jasně, že za to někdo zaplatí, ale okádeme tedy tudy po cestě dále. Asi tu na nic zajímavější už nenarazíme. Opět si vezmu radši do rukou tohleto. A my jsme potkali tady našeho, nebo respektive koukáme na našeho kolegu, který je na té planetě s námi. Ačkoliv se zdá být trošičku překvapen něčím. A to je přítomností tohoto cápka, který se stane naším největším záporákem, naším hlavním prostě šmejdem, po kterýho budeme honit po celý galaxii, jak už to tak bývá. A samozřejmě Nihilus, což je ten červený, absolutně netuší, že právě schytal kulku do palice. Samozřejmě dozad. Jak jinak? Nikdo se už dneska nepostaví, když chcete válčit. Nikdo se vám nepostaví čelem, abyste... Vidíte to? Přesně o tom jsem mluvil. Starověký, nebezpečí, nepřítel, který je tak technicky na výši, i když je miliardy let starý. Tak. Zemři, umři už. Ale já se na tom zle, vezmu si tady lékárnu. To se mi na téhle dře docela líbí, že vám to jako moc neřekne, že jste téměř mrtvej. Vám prostě... A ta akce je, ačkoliv je to RPGčko, tak je tady docela dobrá. Já musím počkat, než se mi... Než budu moct zase použít další lékárničku. Tak. Mezitím hold asi tady zemřu. Ne, nezemřu sem. Jsem to Aleši Kulák. Tak. Nemůžu zamířit, protože jak jsem zraněný. Tak. Nechci jít moc dopředu, protože vím, že když se budu moc tlačit dopředu, vyskáču zase na mě nepřátelé a zařvu. To nebude dobrý. Tak, dej si. Medigel. Tak super, Shepard se nám vyléčil a my můžeme pokračovat v našem dobrodružství, které potrvá už jenom další 3,5 minuty a najdeme přitom mrtvého Nihila, který se válí v kolži vlastní krve. Something's moving over behind those crates. Wait, don't shoot. I'm one of you. I'm human. Sneaking up on us like that nearly got you killed. Tak, našli jsme za bednama schovávat se nějakého svědka. My name's Powell. Který nám samozřejmě... The other one shot him. Že ten jeden Turian zastřelil toho druhého. A protože samozřejmě v této hře se objevují všemožné rasy a různé frakce, takže se budeme zapojovat do různých bojůvek mezi rasami a podobně a mezi frakcemi, korporacemi a podobně, což je docela zajímavý level a docela to přidává na uvěřitelnosti vesmíru, který je opravdu živoucí vesmír, není to takový, jako se občas ve hrách objevuje, že to je vesmír, který je poskládaný jenom kolem toho hlavního příběhu, takže není příliš uvěřitelný. Ale tohle je opravdu živoucí vesmír, kterýmu bych ukázal věřit. A dozvěděli jsme, že ten jeden Turian zastřel teda toho druhýho a tím to vadne. Jo, že tenhle ten už to prostě nevydrží a musí jít pryč, už to prostě nedává. Já bych to taky nedával, kdybych potkal takhle. Wow. To bylo moc pěkný. Strašně tady štve házení granátu, který je přes tlačítko back, který nepříliš rád používám. A mě nejsem na něj zvyklý ho používat. A... Tady začíná pořádně přituhovat. Tak. Tady vidíte jednu z docela zajímavou a důležitou věc a to
že když jsem takhle prostě na nízkém levelu a tak, tak ten rozstřel je strašně veliký těch zbraní a zároveň jako je to dost složitý jako mířit. Vidíte to kolo, jaký je obří. Tak. Au. Tak, Ashley zařvala. Ty seš co zač? Dobře, teď zařvu i já. Jo. Dobrý. Tak takhle vidíte smrt, jak probíhá. A že těch smrtí bude pořádný množství. Protože samozřejmě ta hra není jednoduchá. Není to jednoduchá hra, je to docela výzva zahrát si to na normál, na tož pak na veterána. Teď je to puštěný na normál. Ale jak už tak koukám, tak se nám blíží čas. Takže vy si ještě teď vychutnejte trailer na Mass Effect 1 a uvidíme se u ukázky na Assassin's Creed. I won't lie to you, Shepard. Things look bad. A rogue Spectre's trouble. It's Saren. He hates humans. Set the charges. Destroy the entire colony. He has an army of Geth at his command, and he won't stop until he's wiped humanity from the galaxy. I'll find some way to take him down. Saren has allied himself with the Geth and had something to do with that beacon. Shepard! Every colony we have is at risk. Every world we control is in danger. Even Earth isn't safe. Your species needs to learn its place. You can't possibly understand what's really at stake. Ukázka se samozřejmě týká hry Assassin's Creed, je to první díl ze série, která má taktéž 4 díly, avšak nás během, kdybyste si tuhle sérii vybrali, tak nás čeká těch her více, protože druhý díl má i 2 standalone datadisky, Brotherhood a Revelations, který bychom samozřejmě zahrnuli do kompletní série, abychom to měli se vším všudy. Jedná se samozřejmě, jak jistě víte, o souboj mezi asasíny a templáři, který v prvních 3 dílech je na pozadí událostí, kdy zase tajná, ale starodávná mimozemská rasa, super tajný technologie, zničení světa, tentokrát se jedná jenom ale o planetu Zemi, jedná se o nějaký vesmír nebo něco takového. A my se teda v první díle chopíme role Altaira a jeho dobrodružství. Přeskočil jsem opět tutoriál v téhle hře, protože ten by zabral strašně moc času a pokud si vyberete tuhle sérii, tak ho samozřejmě předvedu i s úvodem do hry. Tak. První díl ze série
abych řekl ty plusy a minusy, tak první díl a třetí díl jsou podle mě naprosto hrozný. První díl je nudný, protože se furt do kolečka opakují mise, i když je pravdou, nebo respektive zadání úkolů a tak dále. I když je pravdou, že jakmile se to rozkouskuje, že se to hraje po týdnu a ne, dejme tomu v kuse o víkendu, tak je to lepší. A třetí díl je zase hrozný tím, že tam je strašně nesympatický hlavní hrdina a celkově se to vymyká úplně všemu, co jste do té doby v Assassin's sérii hráli. Ale zase čtvrtý a druhý díl jsou naprostý bomby. Druhý díl a skvělé Ezio Auditore da Firenze a čtvrtý díl s, teď se nevzpomenu, jak se jmenuje, ale to je celkem jedno, ale čtvrtý díl je úplně úžasný, skvěle se na něj kouká, to ostatně na všechny díly, protože v době, kdy jakýkoliv z těch dílů vyšel, tak to byla naprostá bomba v době, v té době, co to vyšlo, prostě to byla grafická špička a myslím, že to platí do dneška. Tak tady vidíme naši Eagle Vision, pomocí který můžeme sledovat a takhle skenovat území, kam se chceme dostat. A co bych ještě tak řekl? Jo, pokud si vyberete tuhle sérii, tak všechny jako první tři díly plus ty dva datadisky ke druhému dílu si zahrajeme na Xboxu 360 a Assassina 4 bychom si zahrál na Xboxu One, protože tam vypadá o chlup líp než na 360. Tak. Aha. Altair doplatil na svou aroganci a Templář ho přelstil. Všimněte si chybějícího prsteníčku, který musel každý asasín v Altairově době obětovat, aby dokázal, že je věci naprosto oddán, za prvé, a za druhé, aby měl kam nacpat tu skrytou čepel. Což je docela zajímavé. Myslím teda. Nevím, jak zajímavé to přijde vám, ale mě to rozhodně zajímavý přijde. Tak, a my teď musíme zdrhnout a pokusit se chytit toho. Tak, tady vidíte další z charakteristických rysů Assassin's série, je to šplh po různých možných i nemožných věcech. A je to opravdu velice v té době to byl velice zajímavý prvek. Dneska už to zas tak zajímavý není, protože to obsahuje téměř každá druhá hra. Pokud se nepletu, tak je to opravdu takový už dneska okoukaný. Další takováhle zajímavá hra s parkourem je Mirror's Edge, ale ta je zajímavá tím, že to je úplně jiný pohled na ten parkour. Tak a my teď vybíháme do krásně udělaného města. Tato hra je vynikající tím, že předvedla, že se dá na konzolích vytvořit krásně vypadající, živě fungující město, davy a tak dál. Dál ukázala úplně nový level umělé inteligence, kdy jde o to, že si vás všímají všichni strážní podle vašich akcí a lidi se na vás jinak koukají, když se chováte tak a když se chováte jinak, tak se na vás koukají taky trošku líp a takhle. Jako když se chováte jako, že běháte po ulicích a vrážíte do nich, tak se na vás prostě hnusný a obcházejí vás s velkým obloukem. Zatímco když jdete hezky v klidu a neděláte rozruch, tak se na vás koukají prostě jako dobrý, normální občan a nějak to extra neřešej. Takže to je taky hodně zajímavý. Je pravdou, že první díl působí hodně jako beta verze k pokračování her. Jsou tudy takový paradoxy, jako že Altair neumí tady vylíst na skálu, nebo že, no hele, tohle zvládnu. Jakože Altair neumí líst po stromech, po skalách, neumí ani plavat dokonce, což bych řekl,
že je snad jeho největší, což je snad největší Altairova chyba, že prostě neumí plavat. Ale, jak říkám, byl to důležitý krok k evoluci celé hry. A byl potřeba, protože kdyby nebylo jedničky, tak samozřejmě nevznikne dvojka, trojka a čtyřka. A osobně si myslím, že je to trošku lepší materiál na to svým akčnějším pojetím a vším tímhletím. Je to podle mě lepší materiál na hraní, než jako na let's playování, než Mass Effect. Protože přece jen v tom Mass Effectu je hodně rozhovorů a tak dál. Tady se ten příběh dá celkem snadno se sumarizovat a tak. Takže tohle je podle mě trošku lepší materiál, ale budu se řídit vaší volbou, to se nebojte. Jsme v půlce našeho limitu na nahrání prvního dílu. Máme zatím na svém kontě jednoho asasinovaného strážného. He returns at last. Jo, když se vrátil. Where are the others? Zbytek je bohužel mrtvej. I know you are loath to share the glory. My teď musíme jít za Vel. Just another form of ascent. Have you nothing better to do? I bring word from the master. He waits for you in the library. Jo, čeká na nás mistr v tom. Best hurry. No doubt you're eager to put your ano, tady chválím umělou inteligenci a já pak trošku poodstoupím a on furt mluví na mě, jako bych stál furt na jednom místě. Takže jdeme za velmistrem, který na nás čeká v tom, tady, v knihovně. A myslím, že to nebude příjemný rozhovor. A určitě to nebude příjemný rozhovor, pokud si vzpomínáte, nebo pokud jste hráli Assassina, tak jistě víte, co mě čeká. Velký sprdunk, velký zneuctění a degradace na nejnižší asasinský stupeň. Nepovedlo se. Ale holt, není každý den posvícení, aby se dařilo. Občas se musí něco i podělat. This time it was not enough. Tak. What do you mean? Musíte uznat, že ty detaily těch zdí a všechno vypadá fakt moc pěkně. I ty knížky vypadají dobře. I to město nevypadalo špatně. To se musí prostě nechat. Že ta hra vypadá i dneska z dnešního úhlu pohledu velmi dobře. A PCčková verze, pokud se nepletu, tak trpí strašlivým hnusným portem. Kdy největším jádrem úrazu je ovládání, který se snad podařilo by to nějakým způsobem vychytat až do čtvrtého dílu. Ten písičkový port, jakž tak se dá ovládat i na klávesnici a myši, a nejen na tom, nejen na ovladači. And your brother? Gone. Umřel. Because of you. Prosím tě, zase za to můžeš. There was no way back. Nothing I could do. Because you would not heed my warning. All of this could have been avoided. Jo, jasně, mohlo to být. My brother would still be alive. Ale prosím tě. Your arrogance nearly cost us victory today. Ježíš, tak jsem trochu arrogantní, jak kdo není. Hodně jsem toho dosáhl v rámci asasinského rodu, tak nech bejt. Take it. So it seems I've returned with more than just their treasure. Pěkný. Pěkná relikvie. Master, we are under attack. Jsme pod útokem, takže nás čeká snad i nějaká akce na konec dílu. Very well. I'll not deny him. Go, inform the others. Tak, jdeme na to. The fortress must be prepared. As for you, Altair, our discussion will have to wait. Jo, jo. Let's make for the village. Destroy these invaders. Drive them from our home. It will be done. Fast forwarding memory to a more recent. Přeskakují se nudné pasáže, takže nevím, kam musíme jít. Což je tuším někam nahoru, nebo musíme jít tady tudy. Jdeme tudy teda. Jdeme tudy. Altair, it's good you've come. We need your help. Jo, rád pomůžu. Templars. Templáři, podivu. They attacked the village. Most of our people were able to get away. Most, but not all.
Tak. What do you need me to do? Distract the Templars. Keep them occupied while I rescue those still trapped inside. Jo, jasně, jdeme na to. Takže trochu akce na závěr. Tak, vezmu si teda meč do rukou. A půjdeme teda se pobít s pár templářema. Assassin! Tak, lock to fight. Ach, samozřejmě. Je to o tom, co nejlépe se... Au, nejdýl mačkat. A pokud možno, pokud vám jde opravdu o něco jako nějak o život, tak je dobrý zmáčknout. Obraný čudlík. Tak, povedl se mi protiútok. Tak. Tady je snad, což je snad jako nejvíc OP pohyb v celé hře. Tak. Ještě někdo? Dobře, pokračujeme dál dolů. No, máme ještě dvě minutky, tak snad se ještě pár templářů podáme. Tak je jedno pravidlo, který se Assassin Creed samozřejmě drží, je to nezabíjet civilisty. Někdo po mě jde? Tohle bylo jenom zranění civilisty, tohle byla vražda templáře. Mrtvý templář, dobrý templář, to si zapamatujte pro celou sérii. Uhu, další povedený counter. A další, super. Tyhle kombička jsou moc pěkně vydařený, krásně namalovaný a tak. A namalovaný, no, na animovaný. A my máme poslední minutu, tak co uděláme? Zachráníme ještě někoho. Podáme si další counter, ano, je to tam. Tak, blížíme se k hranici města. Musíme se vrátit do Masyafu. Protože útok je opravdu masivní. Musíme se vrátit do Masyafu, protože útok je opravdu masivní. Se mi povedlo více, než bych chtěl. Tak. Jdeme sem. Al-Mu'alim's not done with us yet. Yeah, jdeme. Where are we going? Up there. We've a surprise plan for our guests. Just do as I do. It should become clear soon enough. No, ale to už bude z naší ukázky všechno. Protože už nám ubíhá 15 minut. Vy si teď ještě vychutnejte gameplay trailer ze hry Assassin's Creed 1. A vyberte si teda Assassina a napište do komentářů Assassin's Creed, pokud chcete hrát, chcete, abych měl let's play na právě tuhle hru. A to je teda ode mě z tohohle pořadu, z týhletý v uvozovkách reality show všechno a vy se mějte krásně, skladejte básně a u dalšího dílu se uvidíme zase, až mi skončí nějaká série. Rated M for Mature.